Dobrý den, přátelé. Jmenuji se Jan Kratochvíl a jsem realitní makléř ve společnosti Remazgia 8 Reality. Hledáte startovací bydlení či byt na investici? A co třeba lokalita Pražských Letňan? Je tu krásné sídliště, velmi dobře udržované, plná občanská vybavenost a také bytová jednotka po kompletní rekonstrukci. Jestli vás takovýto mix zaujal, zavolejte na naše call centrum, domluvte si přesný termín prohlídky a já se na vás budu moc těšit. Pěkný den.